OK, borci, necháme to takto, pojďme, jdem to zkusit s tímto zahrát. Hej, prosím, ať tam mám aspoň 3 viny. Mám 4 viny, ano, hoši, 3 viny potřebujeme, aby jsme měli lepší odměny, aby jsme měli 50 kápek. Hoši, potřebujeme 3 viny, ty vole. Hej, prosím, i jej, dopřeje mi 3 viny. OK, proti nám je taky dýpej, kámo. Barela, podívej, bráško. Dneska se cítím úplně pevně v topánkách. Už tak pevně se necítím, ty vole. Přeneseš hru. Já jsem chtěl přenést hru a ty to nacpeš dopředu. Okej. Hej, tak ale, hej, oni ty finish shoty úplně zničili normálně. Tam jak naskočil. Dobré, golman chytá. Jaj. Nazdar, kámo, já jsem byl vždycky, kámo, klinický zakončovatel. Už dneska jsem ve formě, já to cítím. Dneska jsem ve formě jak nikdy normálně, výborně, pojďme. Teď dá do běhu a je to v prdeli. Golman. Hej, dělej. Dobré, já už jsem se viděl, borci, že máme první výhru, nevadí. Balkan Remix pěkně hraje, skvělé. Nádhera, podívej, zatočíme. Nazdár. Co je? No dobře, to přímák beru, kámo. A to byla na hovno střela. Ne. Okej, v pohodě. Fauly. Co to bylo za výhodu? Si Maďar, no ty vole. Konečně. Fekire, děkuju. Ne. Tam musí být golman, ale! Co pískl? Offside? To byl offside, what the fuck? A to je offside. On to stejně nedá, kámo. On to dál a to není offside, ano! Děkuju, hej. Tady jsem byl na 90% přesvědčený, že je to offside. Bum, a pojďme to ještě vyhrát, kámo. Fekir, hej, ten Fekir je výborný normálně, já ho mám fakt rád, kámo. Týpe, kámo, je teď jsou nervózní, jak se dal toho góla a hraje úplně zvrkle a to se nám hodí. Oži, podle mě je to gól. Jo, jako letělo to pěkně, akorát to nemělo razanci úplně. OK, nabil Fekir, 3 góly, teď jsem objevil jeho krásu, fakt hraje výborně. Ne, to bylo špatné převzetí. Ofenzivní taktiku. Máme. Hej, ty vole, co to je za hlavu? Hej, to tam, výborně, jdi na tele na pravačku. Ježiši Maria, to co tam dal? Já jsem chtěl, aby jenom si tak trošku poštiloval. No, zblokované, všecko zblokované. Hej, co to je za hlavy, toto normálně? Depay. Ne, to byl Muriel, kurňa, Depay by to dál, no jo. Fekir nás spasí, kámo, Bohumil Fekir. Bohumile, výborně. Zpátky na Bohumila. No, nevím. Hej, Franky, ty vole, co jsi tady udělal? Opět Bohumil. Máš tady, týpej. Bohumil. Boom. Nevím, co tam vymyslet lepšího. Hej, kámo. Ty vole, tak tento pas ten byl, ale teď to musíme vymyslet. Muriel. Kámo, škoda! Ne! Franky, nestraš to, kurňa! Fekir, prosím. Fekirosi, škoda! Nahoru. Máš to, ano. Dej to rychle. Ano. Bum. Kurňa! Přetáhni. Ano! Je to tam! Antonio Di Natale, bráško! Italské legendy a tribuny stávají!
Slyšeli jste tu hudbu? Slyšeli jste tu hudbu? Bohumil Fekir. Jste, dáš nahoru. Výborka, bráško. Přetáneš to dolů. Tak ten to zavěsil, ty vole. Jak kabát na věšák, bráško. Za kámo, tak ten byl úplně, ten tam zalétl jak po másle prostě. Je, dobré, 4-0 bráčku, hej, okej. Ty tři viny za sebou, co to je normálně se mnou? Okej, proti nám je Karim jak Benzemu. Hej, to je vlastně čtvrtá divize, že? Pěkně, a zase tady je úplně volný. Dobré, hoši, pojďme z toho tlaku, pojďme dopředu. Ne, Franky nemůže kopat. Bum. A pojď. Fekir. Pane Fekir. Jo, to je na vás, tak na vás se nepřesprintujem, kámo, tak na to nemáme. Pokud to ovšem nebyl Keylor na vás, ale to si myslím, že asi Keylor na vás tu úplně nebyl. Hej, teď je příležitost, kámo. Muriel. Pěkně. Máme roh, opět, roh z ničeho, to beru. Chtělo by to přidat gól. Ne, to je chyba. Hej, já řeknu, že by to... Dobré, ano! Zahozený, kámo, zahozený útok úplně. Nazdar, kámo, nazdar. Hej, ten Fekir je úplně... To je miláček bohoušů, faninek normálně. Hej, Antonio, nevadí. Nazdar, kámo, nazdar, to bylo nádherný. Vím si, že to prošlo, popravdě. Antonio, skvělá. Zdeno. Zdena se stala kořenovým vězněm. Kořenovým vězněm! Antonio, di Natale. Nazdar, počkej. Slyšíte tu hudbu? Hudba zahrála, hoši. Ne, to byl Fekir! To byl Fekir, bráško! Nazdar! Hoši, konec, výborně 6-0. Skvělé, nazdar, hoši. Co máme tu? Takový basic team z BPL, ok, může být. Modré liney, skvělé, kámo, miluji modré liney. Dobré. Počkej, má Krajfa? WTF? On tam hodil Krajfa. A hej, to je Krajf na hostování. Kdyby nebyl na hostování, proč by ho hrál v základu, že jo? Nazdar, Antonio. Antonio Di Natale. Antonio Di Natale. Já nechci jakože tady kecat do toho, ale mně přijde, že jsem se přes noc naučil hrát Fifu, jako. Bum. Jedeš. Ty krůto jedna. Ty kokos, kámo, já vím, ty chtěl tu branku normálně zlomit, bráško, ale stačilo se trefit dovnitř. Nazdar, hej, ta střela, to byla dobrá pucka šmucka normálně, a dobré. Bum, slyšíte tu hudbu? Slyšíte tu hudbu, borci? 3-0 opět. Kamo, já se obávám, že týpek jde do rejčkvi, tu borci tady. OK, hej, nás dělí jedna výhra a jsme ve třetí divizi. Hej, to nechcu. Ne, ještě dvě výhry, kámo. 5 vinů v řadě, jako docela čumím chleba tašky, jako.